takže jsou sledy našeho jmenuji Master Zoo a dneska jsem tu bez Kuby, ale Kuba se určitě ve videu objeví, protože dneska to bude první prank a bude to právě na Kubu, chci mu dát chili do jídla a následně i do mlíka, takže jdeme na to! Já jsem si nazal židli. Koukej už na baráček. Co? Koukej už na baráček. Ukažme pak celý tvůj barák. Tohle je všechno. To je, ono to je ta vesnice. Ve jak v řeči vzet, pobourat se na motorce, pajdám Prahu. To bylo i to my. Jako malenko to pálí, ale... Takže tohle by bylo stavilo všechno, dejte like, odběr, sdílejte video, komentáře pište a za 5 lajků udělá buď Kuba na mě nový prank, anebo já ještě jeden na něj, takže čus!